Čau, dneska vám ukážu moji taktiku na premiéře, se kterou jsem se s klukama dostali do top 1% na světě s winratem až 95%. Také si řekneme, kolik cheatrů jsme na naší pouti do top 1% potkali. První a nejzásadnější point je, že hrajeme téměř po každé ve třech, neboli já, Hydros a Xafun. Tím pádem vím, že mám ve hře dva hráče, na které se můžu spolehnout. Známe jejich styl hry a jejich schopnosti. Máme spolu na nějaké kola vymyšlené taktiky a pokud je třeba zahrát něco speciálního, tak se můžeme rozhodit, co kdo udělá, podle toho, jak mu to jde. Hraní ve třech mi dává jistotu, že nechytu nějaké čtyři toxik lidi bez mikrofonu, se kterými by to bylo několikanásobně těžší vyhrát. S ním se pojí druhá výhoda a to vybírání map. Všichni nemáme tolik času na granění všech map v aktivním Premiere poolu, ale jak jsme se rozhodli, že nebudeme hrát Overpass, Nuke a Vertigo. Tři mapy právě proto, že když jsme první, tak zabanujeme Overpass a Nuke, enemy pak zabanuje tři mapy a i když nám zbyde třeba Anubis a Vertigo, tak zabanujeme Vertigo. A pokud jsme druzí, kteří banují, tak můžeme rovnou zabanovat všechny tři mapy, které se nám nelíbí. A než se vrhneme na téma cheaterů, tak tady máme sponzora. Sponzorem dnešního videa je stránka Sell Your Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a hlavně výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód TRIBE, tak navíc dostanete 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Máte zde na výběr z několika platebních metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Sell Your Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, tak které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. A teď kotá se, kolik jsme potkali cheatrů. No, celkem to byly tři. V jedné hře to byl enemy a pak i náš teammate, který zapl, když viděl, že enemy není legit. A třetí cheater byl v enemy týmu v jiné hře, který to úspěšně skrýval a když jsem si při průzkumu pro toto video kontroloval všechny profily hráčů, které jsme potkali, tak jsem si všiml, že má na profilu vak. Bohužel z té hry, kdy čítoval náš teammate i enemy, nepadl ani jeden ban. Pokud byste chtěli video na rozbor některých kol, tak mi to napište dolů do komentářů. Nezapomeňte se zapojit do měsíční give, více informací naleznete v popisku. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím ahoj.